Nedávno nám vyšel tenhle úžasný trailer na pravděpodobně nejlepší, teda on dost možná bude jediný, ale právě proto pravděpodobně nejlepší blockbuster roku 2021 Kong versus Godzilla. Vidíme v něm epickou bitku mezi chodícím nukleárním reaktorem, jak mrakodrap vysokým plazem, božským stvořením, které má slovo Bůh v anglické podobě, doslova ve jméně Godzilla, a reinkarnací Harambe, která se vrací, aby lidem ukázala, že opice nejsou tak špatné. Mnoho lidí vidělo tenhle trailer a říkají, Godzilla přece musí vyhrát. Tihle lidé jsou pravděpodobně slepí, protože proti ním se samozřejmě vzedmula vlna lidí, co mají oči, a vidí, jak v traileru Kong vyhrává. Navíc samozřejmě musíte vzít v potaz, že Godzilla se pro boj s Kongem ze slušnosti zmenšila, protože jak vidíte, zde pluje vedle lodi a je výrazně větší než daná loď, a o chvilku později můžeme vidět na té samé lodi bojovat s Kongem, což logicky znamená, že je výrazně menší než ta loď. Jednoduchá matematika, nebo co to kurva je. Samozřejmě radost těhle debat o tom, kdo vyhraje, chtějí všem zkazit takzvaní realisté. Lidé, co si myslí, že sežrali Šalamounova hovna, tak naprosto jistě vědí, že obě tahle monstra se na konci spojí a budou bojovat proti nějaké větší hrozbě, jako například Mechagodzille. A tenhle názor zastávají jenom proto, že studio Warner Bros. Podle nich evidentně nemá koule na to zklamat někoho tím, že by nechal jedno z těchto monster jen tak vyhrát. A ano, Warneri možná koule nemají. A žádný jiný studio, co kdy točilo nějaký versus film, taky ne. Ale to asi zapomínáte na fakt, že tenhle film režíroval Adam Wingard. Člověk, který totálně vymrdal s Death Notem i Blair Witchem svými filmy Death Note pro Netflix a Blair Witch 20 let poté. Tenhle člověk musí mít sakra obrovský a nezničitelný koule, když se nebál narvat je všem fandům těhle věcí před ksicht a mávat s nima 2 roky po sobě takhle obrovským fanbázím. Musíte uznat, že jestli existuje režisér, který se nebojí nasrat nějakou fanouškovskou základnu, je to naprosto jasně Adam. Takže teď, když víme, že nasrání fanoušků se tu nikdo nebojí, je čas na tu absolutně jasnou teorii o tom, kdo vyhraje. Samozřejmě, jak už jsem říkal, Godzilla je papírově mnohem silnější. Máme tu atomový dech a další schopnosti, proti které může chudák pan Opička tak maximálně spopelnit. Ale... evidentně zapomínáte na jednu důležitou věc. Godzilla je z Japonska a anime je taky z Japonska. V anime existuje jedna absolutně nezastavitelná síla, která vždy všem dodá schopnosti potřebné k poražení jejich protivníků. Je to samozřejmě síla přátelství. Možná se teď říkáte, hej počkat, ale Kong je proti Godzille sám? Jak pomůže pomoct síla přátelství? No evidentně jste se na ten trailer moc nedívali, že jo? Kong není sám, má Klacek. Klacek, který je jeho věrným přítelem už od roku 1962, kdy se s Godzillou setkal poprvé. Navíc i tenhle Klacek evidentně poznal sílu přátelství, takže je silnější než kdy dřív, protože v novém traileru se spojil s další věcí, a to sice kamenem. Máme tu teda dvojitou sílu přátelství, kámen a klacík, klacík a Kong, která proti Godzille, která má dohromady přesně, počkejte, spočítám si to. 0 kamarádů, takže výsledek je zkrátka předem jasný. Kong musí vyhrát všechny peníze na Konga. Navíc samozřejmě, jak je vidět ve filmu z roku 1962, Klacek je ultimátní counter na Godzillin atomový dech, protože Kong ho prostě narve až do krku, hotovka. Můj hlas teda samozřejmě patří Harambe. Díky za pozornost a doufám, že vám tohle video se tak nějak zlepšilo náladu, přišlo vám vtipný a nemyslíte si, že to myslím vážně a tak dále. Díky moc, patronům, vám ostatním za sledování, samozřejmě v popisku najdete linky, popisek je předělaný, máme nové linky na Godlike a můžete si taky koupit něco na Alze a další různé věci. Mějte se, dejte odběr, like, dislike, napište komentář a čus.